Ten nápad zní v tom udělat z běžných setkání, které se nazývají eventy anglicky, mega event. Tak jsme říkali, co? No, tak jsme se takhle stoulali s přítelkyní kolem Náchodského zámku a říkáme, hele, uděláme medvědům tady nějakou dobrou vizi a zároveň trošičku pozvedneme Náchod, zámek, medvědy. Potřeboval bych místa na parkování, aby mi neparkovali kdekoliv ti lidi. Kolem součinnost nějakých členů městské policie, kdyby vznikl nějaký problém kolem zámku. Delegace, jo. Super. Zdravotníky zajistit, aspoň jednu sanitku domluvit, to si myslím, že jsme schopni taky dát dohromady. Po jednání se zámkem budeme potřebovat asi nějakou toaletu přenosnou. Napište mi to co nejdřív. Bylo by dobrý, kdybyste se domluvili spolu, oni vám s tím pomůžou. Napište to přímo na mě, normálně jako lukám starosty. Dejte tam žádost na 10 000, napište tam ty plusy a bonusy k tomu. Jo? My jsme ochotní samozřejmě do toho jít jako velmi naplno. Jo, mně se to líbí. Dvě hodiny na zámku bude sčítání s medvědem. Já nevím, x lidí, který přijdou s medvědem z Náchoda a tam se to spočítá. Ano. A to bude ten výstup, který tak já to vnímám. Tak to je super. Paráda. Myslím, že to bude jako velmi hezký den. My jsme schopni to pozbírat do pytlu a ty pytle nechat někde stát. To je už to uklízení, ale to už zase asi spolupráce s městem je nějak podchycená, že jo. To se dostá zavelí. Já si myslím, jak znám pana Birkeho, tak určitě. A chtějí protistranu. A samozřejmě protistranou nemůže být 1200 účastníků, se kterýma já počítám, a nemůže to být ani Max, a nemůže to být nikdo. Chtěli by nějakou agenturu, nebo to myslíš, že bychom mohli využít hlavičku Čagea pro tohle zastupování? Od toho to tady je. Výborně, super. Takže já vám do mailu dám jenom hlavičku odkaz na to Čageo, které je normálně registrované, má IČO. Funguje úplně jako běžně. Takže tam pak vůbec by nebyl problém tady v té spolupráci. Bylo mi poděšení. Vytvoříme to. Budeme spolupracovat, my se uvidíme asi častěji. Nebo uslyšíme, takže to bude dobrý. No, doufám, že nám to dopadne tak, jak má, no, že to všechno chápne. Já jsem fotograf číslo 1. A to znamená co jako? No a pak je tady fotograf číslo A. A já budu prostě fotografovat ty lidi, co sem dojdou. A ty budeš dělat ty fotky jakože uřízlá hlava a takový ty věci, ano. Aby se mohl vymazat. Já je pak stejně smažu, takže dobrý. Vlastně prakticky jsem tady zbytečně. Ale jako těším se na to. Trička přišly teprve včera? Trička přišly teprve včera. Takže teďka budete ještě na eventu tady pitlikovat. A už jsme takový spitlikovaný, že už to skoro máme. To je lepší odborný rozhovor. Když správně zvalím, já si myslím, že na zalogování to bude stačit. Takže jdem vzíru. Dobře, prohlí. Přímo rovno. Přímo rovno. Honzo, těm taky dej trička. Je to s nima se počítá. Akorát ti musí říct velikost. Poprvé v životě mám na sobě velikost S. A to ti sedí. Ono to na mě skoro visí. Tady dáme někde medvěda. Tušky, prosím. Skalpel, sestři. V plné práci. Od rána. Jak dělá medvěd? Brum, brum. Já myslím, že jsi to předtím dělala úplně jinak teda. Čago, já děkuji Čagu. Jo? To je Česká asociace geocaching. Takhle pod to, super. Tak, takhle a ty pojď sem. My potřebujeme, aby koordinátor akce přemýšlel. A ty máš na to nějaký návod? No určitě. Ukáž? Skutečně. Tak a ty dáme tu poslední a může se to celý spustit. Tak, princezna Diana. Ne, bohyně Diana. Akorátka mi tady flagnem, tady asi není nic. Ty informace jsou strašně jednoduché. Jde o to těm lidem ty místa ukázat. Je největší nepřítel piva, víte co je na celém světě? To, co dýcháme, kyslík, ano. Takže jsem to dělal dneska jako hodně válcový a jenom krátký krček, aby tam bylo co nejméně toho kyslíku. A první české pivo bylo uvařeno kde? V Plzni, přesně tak. Tuhle tu linku na těch 24 000 hlaví za hodinu už nemůžete ovládat jakoby svojí hlavou, že vlastně tady centrální počítač celou tu výrobu optimalizuje tady spousta čidel, ano, tak aby jsme každou stěnu stočili aspoň 100 000 hlaví. Takže tady je linka, kde se stáčí
60 sudů za hodinu, je tady 7 stanic mycích, nejdříve před mytím, vypláchne se sud, naplní se louhem, pak je první mytí lihem, odmýváme informace, co jsou natisknuty, povrchová myčka, pak jsou výplachy a potřebujeme vidět, být jistý, že sud je jakoby čistý, tak se steriluje parou, pára se pak musí vytlačit oxidem uhličitým a na posledním stanovišti tady plníme 15, 30 a 50 litrů. Tak půjdeme dál, pojďte. Jinak se zeleným pruhem je na pivo, s fialovým pruhem je na ty limonády. Malina, kola a rozdol do toho dáváme. První pivovar v Náchodě byl na náměstí, víte kde? Tady je hotel města Prahy a tam je ten parčík takový. Na tom plzeňském pivu, to jsem vysvětloval, že díky tomu poupěti tomu českému zdánímu zlátkovi, tak přines ten teploměr a zjistil, že když se vlastně kvasí mezi 5 a 10, kvasinka už dělá jenom čisté pivo bez těch mocných příchutí. Taky zjistil, že když se suší slad na 85 stupňů Celsia, že neskaramelizuje, ale zůstane zlaté a z toho se dá vyrobit zlaté pivo. My Češi jsme řekli ne, touhle technologii nechceme vařit, je to prázdný, hořký, nic neříkající pivo, nepitelný. Jenom my Češi vaříme na 4 nádoby. Proto se říká, že české pivo je tekuté chleba, že pro pít ošacení, jakoby obrazně, vychází z hospody plné dobrého piva. Američané tomuhle fenoménu českému pivu říkají drinkabilita, největší chuť na další napití, ano, že jste schopný prostě pro to udělat maximum, ano. Nejdeme do těch studených provozů, ano. Důležitá teplota u českého piva je maximálně 10, ale stavu je 15 a jsou, jak jsem říkal, 25. Ty kvasinky se nesmějí potkat, tak každý to oddělení je uzavřený, když se to kvasí, aby vlastně i vzduchem nepřecházely ty kvasinky do té jiné kultury. To bílý je bílkovina, to dělá zákaly, a to hnědý, to jsou ty tvrdý hořčiny, ta alfa-hořká kyselina. A my víme, že české pivo je tam minimálně těch hořčin. No, ty kvasinky se opíjejí pak vlastně po tím si vyrobeným alkoholu a ty kvasinky leží na dně, ty regenerujeme tady vedle a znovu používáme na kvašení. Co tady děláš? Jdu si pro medvědy. Ty máš nějak medvědy. Čoče, představ si, že jo. To je 52 medvědů. Ano. Jsou nejmenší medvědi. Co tady budou? S tímto medvědem je nutné, abyste dorazili dneska na 15. hodinu na toto místo. Protože po 15. hodině začne oficiální očítání počtu plyšových medvědů na tomto místě. Meme stánek je ten stánek plný sympatických lidí v žlutých tričkách. Vyfoťte si na stolku v meme stánku seznam trikovacích čísel. Já se koukám, jestli tam náhodou v té frontě není nějaká položka, která by šla trošku pustit ven, protože je tam prej toho strašně moc. Děti by ho tak chtěli, ale matka řekla ne. Naše plyšáci jsou tamhle a už se nebudou vracet. Cože to je? Krkavčí geomatka. Tak jdeme ven, pojďme. A teď uvidíme, co se bude dít. Teď by to mělo všem zainteresovaným začít pípat. Sledujeme cash. No jasně, Kolín je Pardubický kraj. Ale Kolín je Středočeské. A řekla jsem to já, takže je Homorovské. Co tam je? Medvědi. Ty vole, tak to je luxus. Nemusíte nikam spěchat. A všichni, kteří budou v logbooku dnes, tak tito lidé budou mít FTF-ko. Jsme tady náhodou projíždějící cyklisté, nevíte, co se tady dneska děje, pane? Lidi se zbláznili, že je tady málo medvědů v medvědáriu. Ale pivo tu mají. Je dobrý. Dá se. Po 60 kilometrech a 120 až víc před náma dá se. Co bys tam chtěl jako vidět? Medvěda, ne? Medvěda, no. To je medvědů. To je medvědů. Hele, mám březinku, tam můžu mít fotky i zevnitř, tak třeba 50 fotek, mám primátor, i se zrajícím pivem a kačerama, o to šlo. Potom mám radnici s medvědem, s maskotem, no a teď jsem tady a uvidí se, co dál. No.
Tak, do té doby, co všechno můžete logovat. Pode mnou jsou dva malé logbooky. Je to logbook Mr. D, která pípla na této místě dneska v jednu hodinu. Truhla ještě nebyla zavřená, takže se jedná stále o FTF-ko. Mega event můžete zalogovat na velkých bílých logbucích na zábradlí Medvedáře a na druhé straně od podia. Hledá do té místnosti, běžte až dozadu, je vás hodně. Jdu spát. V roce 1938 Březinka byla vším možným jenom nedokončeným objektem. V září 1938 chyběly zhruba 2-3 měsíce dokončovacích prací uvnitř objektu. Posádce původně mělo být 21 vojínů a 10 podůstojníků a 32. vojákům byl velitel. Takže všichni vojáci, kterou velitele, se střídají dva o jednu postel. Takže nacházíme se ve filtrovně. Pro nás to je chlouba spodního patra, protože to je jediný exemplář originálního zařízení filtrovny, který můžete na vlastní oči vidět. Takže střelecké místnosti dostávají výhradně vzduch, kde tam jsou hlavní zbraně kvůli těm čtyřem střílám hlavní. Které postavili, aby ty zbraně mohly fungovat s těma vojáka. Vylezeme po schodišti, proti schodišti ten výklenek, to je vchodová střílna proti mřížovým dveřím. A my se dáme doleva nahoře. První místnosti za nádržím je světnice velitele, tak se ho nelekněte, on si to tam pořád hlídá. A další místnosti je stanoviště telefonisty. Ten páčkový přepojovač na stěně, to je jediný originální exemplář původního zařízení. Takže tady vidíte v hlavní střílny. Mají osazeny dva těžké kulomety do 37, rychlost střelby je 750 a naráží 792 mm, účinný dostřel 3200 m. To je takzvaný vysílač a tohle je přijímač. Byly to takové jednoduché povely pro palbu, takový hlavní povely bylo hlavní palebná přehrada, to je před překážky, vedlejší mezi objekty, pozor tanky a zastavit palbu. Takže nacházíme se v druhé střelecké místnosti. Hlavní výzbroj tvoří protitankový kanón, je vlastně střežený s dalším těžkým kulometem. Ten kulomet je dost velká realita, je to jeden ze tří exemplářů, které v republice jsou v pevnostním provedení. Zaměříte si cíl dalekohledem, ten dalekohled je úplně identický, kým jste koukali nahoře, tady na té zbraní a spoušť nožní je tady. 48 chlupáčů hlásí příchod. A díky vám, kteří jste ji potvořili svými vilátendy, byla akce překlopena na mega event a tím jsme získali určitý výhody, které se dají čerpat. Možná většina ani o Dáši a Ludvíkovi neví nic, kromě našeho listingu. My jsme s Vaškem Vetujem, který tady pochoduje s kamerou, samozřejmě natočili krátkou zdravici, i to nám dalo docela práce se tam dostat. No a paní Jankovská ví samozřejmě, jak na ně, jak jim dát vajíčko na lopatě a jak jim dát obrůdky různý, takže nám pomohla je vylákat ven. Takže i ta zdravice vznikla vlastně na základ nebo díky jí. Můžete nám ukázat ruce? Ruce mám. Aha. A nebojíte se o ně, když jste pečovatelka o medvědy? Medvěd, nebojím se jich samozřejmě, ale respekt být musí. Jsou to šelmy, nejsou to psy. A nemůžete spolíhat na to, že vám budou vděční za to, že je krmíte a že prostě se o ně staráte. Prostě šelma má trošku jiný myšlení. Jinak Ludvík s Dášou pocházejí z cirkusu. Když byli malí, tak měli jakýsi cirkusový výcvik. Když mají náladu, tak dokonce předvedou nějaký ten kousek, sednou si, nebo prostě nějaké to číslo trošku z cirkusu si pamatují. Mají třeba teďka momentálně hrozně rádi pampelišky, takže mám pro ně přichystaný pampelišky. No, abyste je viděli. Ale není to v mý moci, aby prostě zrovna třeba si tak hráli a dováděli, jak třeba někdy dovádějí. Zvlášť třeba, když je tady hodně lidí a hodně prostě takovýho mumraje, tak bohužel mají spíš tendenci být schovaní, než vylezli. Takže asi takhle. Paní místostarostka Maršíková. Trochu větší potlesk pro hlavního sponzora Mega Eventu, poprosím. A pan místostarosta Čvrdečka, který přišel řádně oděn. To se cení, děkujeme. Dobré odpoledne, kešeři. Ahoj. Ahoj. Ahoj.
poprosit, jestli byste se nám tady zalogoval. Ježíš, děkuju moc, to je velká čest, děkuju. Protože právě vidíte první STFko v dějinách místo starosty města Náchoda. To, že máme rádi medvědi, to znamená, že jsme všichni máme dětské srdce a já vám všem přeji, aby vám to dětské srdce zůstalo. Já musím říct, že už jsem byl teda na několika majdanech, ale tak na takovýmhle majdanu jsem teda ještě v životě nebyl. Já věřím, že si to všichni užijeme. Děkuju Maxovi za to, že to takhle skvěle dokázal se svými kolegy a spoluorganizátory uspořádat. Takováhle akce tady ještě nikdy nebyla. My jsme samozřejmě společně s paní místostarostkou nadšení a doufáme, že český rekord se dneska podaří překonat. My si na to nejprve řekneme pár slovky o historii a to, že v polovině 13. století založil rytíř Hron z rodu Načeraticů hrad a současně patrně i město Náchod. V roce 1792 pak zakoupil náchodské panství Petr Biron, vévoda Koronský a Zahánský. A vy asi dobře víte, že Petr Biron byl otcem Kateřiny Vilemíny, známé to paní kněžny z románu Babička od Boženy Němcové. Pojďte si dál, kde vidíte všichni. Ano, správně jste se zastavili pod tímto renesančním trámovým stropem. Později byly tyto stropy nahrazeny nižšími stropy se štukovou výzdobou, jak to odpovídalo baroknímu cítění. Toto je tedy první místnost naší prohlídky. My se ale nejdříve soustředíme na tento rozměrný obraz proti dveřím. Je na něm totiž jeden z majitelů náchodského panství Ottavio Piccolomini de Aragona. Ve skříni s točitými slouky je umístěno část zámecké knihovny Ottavia Piccolomino. Jsou zde knihy v pergamenových, ale také kožených vazbách a jsou obsahu filozofického, teologického, ale také italské překlady latinských děl, a to právě proto, že Piccolomini byli Italové. Do dnešní doby se nám dochovaly pouze tyto čtyři a dalších pět, které ještě uvidíte. Přesto tedy ale tato série je jedinou sérií ve světových sbírkách vůbec. Tato se jmenuje Pastorálie a vytvořil ji v roce 1650 kalcovský mistr Jan Rás. FOVA nám značí Fra Ottavio Piccolomini de Aragona. Tento skvostný sál nám ale také slouží pro demonstraci druhé série nástěnných koberců. V tomto případě se jmenují Život na venkovském sídle. A kamera vám to bude zabírat do našeho celovečerního filmu. Tak hodinko dvě vydržte, abyste nebyli rozmazaný. Tady dokonce už medvědi lítají, vynikající. Zkuste dělat vlny. Uděláme levá, pravá, levá, pravá, levá. No super! Jirka půjde úplně jako první a projdete zámkem ven, postupně budete přicházet, na konci té lávky vás budou čekat čtyři asistenti našeho komisaře. Je potřeba nahlásit nick, místo bydliště, počet medvědů, které nesete, ty si zapíše samozřejmě ten sčítací človíček, a po případě, pokud máte raritu, to znamená velkého medvěda nebo super malého medvěda. A budete se nadále zdržovat tady, než my spočítáme ten zbytek. To bude mazec. Malej a to. Čtyři. Hurá, jsme spočítaný. 12 dohromady. 12 medvědů. Ale zvítězil Míša Kulička. Takže vyskladí skládat na stůl šupinem. Tak, tři, čtyři. Čtyři. Všechny chcete odvést. Všechny si chcete odvést. Všechny, a tak. Šestej. Sedmej. Selfiečko. Dobře. Kolik mu je? Ročník 1953. Další posíl. No já jsem tady semafor, já tady ukazuju, kam mají jít. Tamhle vzadu, dragon. 10. 11. 12.
Tak, děkujeme pěkně. Tři medvědci. A vy máte jako kde medvědy? Přeci tady ne. A kolik máš medvědů celkem? 135. 40. Je to perfektní, akorát nevím, kdy to skončí. Podívej se na to. Kersko, Hrabalovo Kersko. Tak, mník nebo jméno? Čarodejnice. Krásný, bude mít svátek. No to není medie. Já to znám všude. A kolik máte zvířat? 6, tady máme 3. 2, 3. To taky. 4. Tak další. 6. Velká krása, vidím. Já mám tadyhle medvěda. A tadyhle všude mám medvěda. A tadyhle všude mám medvěda. A tadyhle. A samýho medvěda. Až tadyhle končí všude medvěd. Pak mám jednoho, ten je belgický. Ten je úplně novej. Pak mám ještě jednoho ze Švédska. To je tenhle. Sobokačer je zde přítomen. Kdyby byly Vánoce, tak je tady připraven sobokačer. Jo? 1, 2, 3, 4, 5. A kolik? 100. Jeden velikán. 17. 17. Tenhle teda jako jestli nejstarší. Kolik myslíš, že má rok? No, já to vím přesně. Po Vánocích 1960 jsme ho dostali. To je to ještě nejvšechno? Ukaž, to je vaš nějakého malýho medvěda. Mám si ho tady nechat změřit. Mě sem poslali. Hele, hodinu, přes hodinu už počítáme, takže uvidíme, už budeme mít dopočítáno. Konec už se blíží, takže doufejme, že to dopadne. Mám ho tak medvěd. Neskutečnej ho, jak medvěd. Ještě můžeš? Už nemůžu. Snad ani nechci vědět, co se mi děje za hlavou. Ty bež všima. Já po 3 měsících u noťasu ve dne v noci už nemyslím. Vidíš tam taky 2 cm. Tak to seš nejlepší asi, že 2,5 bylo. Možná vyhraju cenu. 9, 100 a pořád nejkončí. A kde jste to vzali, tolik medvědů? Tak po různu, to je jedna hlavní divadelní soubor. Většího a menšího, jo? Většího a menšího. 135. Ještě nás čekají spočítat ty darovaný. Ten je diskvalifikovaný. Ten je diskvalifikovaný. To je 400 medvědů. To je minimálně. Asi tak nějak. Paní přinesla 400 medvědů. Kdy se narodil? Zakladatel rodu asi před 20 lety. Já vyfotím, můžu ještě vyfotit. A jestli zakladatel rodu, prosím tady. Já nevím, jestli ho můžu si tady nechat zapsat. To máš nějaký divnýho medvěda. Já mám, to je medvěd ten... Baskervilský. To je baskervilský. 14, 15, 16. Jo, jo, jo. Mám Havajku. Tam má i... Tam má i bonga tadyhle. Tady má pas. Jo, že, může, že mohla vycestovat? Jo, je slušná, má podprsenku a kalhotky. Vojenský medvěd. Markvák oficiálně ho má nejmenšího. Takže prosím vás, potlesk, Markvák se za to nestydí. Markvák dokonce doufal, že ho bude mít nejmenšího. Já jsem doufal, že ho bude mít nejmenšího. Tady ho mám. Takže vidíte, že mít ho nejmenšího se může docela někdy docela dostat. A to se vyplatí! Ale teď co mi tady dneska, že jo? Všimněte si, že beru do rukou knihu, to znamená, že tam už je nějaký nový rekord. Celkem nám tady prošlo, tamhle kolem stolku po té lávce do areálu zámku, 3532! To je dvakrát více, než byl původní rekord. Já vám blahopřeju a děkuji za všechny oběti, které se tomu přinesly. No a budeme zapsání, a to je důležitý. A já jsem rád, že jsme se dokázali spojit a že to takhle krásně funguje. Díky vám! Děkujeme! A takhle vy to děláte doma, jo? Takhle to je na medvěda, kdybyste nevěděli.